Ahoj všichni, já jsem Ellie Elephant a dneska vám ukážu, jak si nakreslit crazy face. Jako první si uděláme velký kola. Kdo si na to netroufá, může si to udělat kružítkem a potom si to odtáhnout. Takhle. Vevnitř si uděláme takový obloučky. Takhle. A pak uděláme další takovejhle oblouček. Takhle na kraji. A potom vevnitř menší kolečko, než jsou ty oči. Takhle. A teď si to všechno vybarvíme krom toho půlkruhu nahoře a toho kolečka. Počkejte. Já se to takhle vybarvím a hned vám to ukážu. Takhle. A potom i na tom druhém oku. Takhle. Teď si uděláme uprostřed takhle 2 kolečka. To bude nos. Teď tady takhle uprostřed pusinku. A protože to je ten crazy face, tak takhle jazyk, jak je takhle kousek vyplazený. No a teď už si můžete dodělat detaily, tady řasy takhle na krajích. Takhle. Dále si můžete vybarvit ten jazyk. No a kdo chce, tak si může udělat takhle tvářičky. Kulatý, hezky, červený. Je to jenom a jenom na vás, jak si uděláte ten váš crazy face. No. Takže můj crazy face vypadá nějak takhle. Doufám, že jste se to naučili nějak, snažila jsem se vám to nějak vysvětlit, ale protože nemám stativ a nemůžu vám to dát normálně takhle z vrchu, aby se to viděli, tak to bohužel musíte vidět takhle. Mně se osobně ten obličejček strašně líbí a doufám, že se vám povedl. A určitě si ho zkuste nakreslit, protože je fakt hezký a i když je 100% strašně moc lehký, tak je fakt strašně hezký. A příštího videa ahoj.